Anuška Srdíčková, náramná princezna, která přišla v létě minulého roku k jedné mocodné paní. Ta se o ní postarala, přišla tam jako pidí koťátko. Ucházela se o místečko v útulku, dostala se do útulku až poté, kdy vlastně to místečko bylo v rámci kastračního programu. Ale ona byla tak masivně začervená, přátelé. V průběhu času nám to ukázalo, že v rámci oslabeníčka venkovní kočičky neodčervované, tak masivně začervená byla, že z ní vlezly po třetím odčervení vlastně obrovské tasemnice. V rámci toho se přidaly střevní bakteriální potíže a dubiozní, čili že nejasná, jestli je reaktivovaná, nebo je to ta toxoplazma v tom počátku, vlastně toxoplazma, kterou přeléčujeme teďka momentálně. Až bude přeléčená krásná vlastně mínuška, tak jí budeme hledat nový domov, můžete se o ní ucházet, ale vždycky je nutné ta tělíčka nějakým způsobem zastabilizovat. A ty jsi vysypala mističku, víš, milá zlatá. Tak, milá zlatá, to říkala. Teď je Kiki máma, takže to je taková sranda tady do toho. Nicméně, jedeme dál. Je to krásná mladá princezna a měla velké štěstí, protože ona v rámci toho masivního začervení se netrávila těmi toxiny z parazitů. Ona to přestála s tím, že si neustále hrála, ale že co jsme evidovali, tak tam byl obrovský vlastně střevní problém, který je potřeba vlastně vyřešit a tak dále. Čili, že ty paraziti a bakterie způsobují oslabení a já nevím, co všechno. Tady je taková sranda, protože Kometka si hraje a tady Fifča má jo, míček, takže to je taková paráda tady. Takže Mínuška vás zdraví, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.